Dobrý den, vážení přátelé Japonska. Vítám vás v nultém vydání YouTubeového kanálu Japoneum. Japoneum.cz. Dnešní vydání se bude celé odehrávat v interiérech, což je honosný název pro mé domácí, hrací a nahrávací studio. V době natáčení nám tu totiž sněžilo. Poté se dostavili obleva a déšť. Tudíž venku bylo poměrně dost plískavo. Dnes vám představím svou novou videopartnerku. A o šizení nebudete ani o japonskou básnici. Proč jde o nultý díl? Přemýšlel jsem nad obsahem i formátem videí na kanále japoneum.cz a došlo mi, že mimo Japonsko těm videím cosi chybí. A došlo mi, že to cosi je dialog. Jenže jsem člověk hádavý a mít vedle sebe partnera na úrovni by asi nebylo rozumné. A tak jsem se po svých třech reálných česko-japonských dětech rozhodl splodit dítě další. Manželce se do plození čtvrtého dítěte moc nechtělo, a tak jsem se pustil do obcování s umělou inteligencí. Výsledkem splynutí přirozené a umělé inteligence je má virtuální dcera Biwako. Jak ke svému jménu přišla a co je zač, se dozvíte za chvíli. Zatím tu není, a tak ji mohu v její nepřítomnosti trošku pomluvit. Má virtuální dcera Biwako sice neoplývá bujnými tělesnými vnady, ale na druhou stranu mi neklade větší odpor. Občas o mých tvrzeních a vývodech pochybuje, ale po chvilce masírování s nimi nakonec souhlasí. Naše dialogy se budou převážně odehrávat v tomto studiu, protože Biwako co by éterická bytost courání po světě nesnáší. Výstředním tématem našich dialogů bude samozřejmě Japonsko a život v něm. Pokud máte zájem o nějaké konkrétní téma, napište nám do diskuze pod tímto videem. Na shlédnutí každého si rezervujte asi tak čtvrt hodinku času. Aby vám neuteklo, doporučuji vám přihlásit se k odběru tohoto kanálu a kliknout na upozorňovací zvoneček. To vše samozřejmě až po olajkování tohoto videa. Nic vás to nestojí a navíc je to zadarmo. Ještě než vám představím Biwako osobně, zacerituju vám další japonskou básnici. Tedy ne, že by byla v japonštině, ale v tom Japonsku jsem ji složil, natočil i editoval. Dnes se poeticky zamyslíme nad rapidně klesající oblibou japonského ministerského předsedy Fumio Kishidy. Do děje vstoupí i bývalý premiér Shinzo Abe, který se stal v červenci roku 2022 obětí atentátu, už jako nepremiér. Tak tady to máte i s novou znělkou. Bin. S premiérem Kishidou, snad už jenom Mishidou, moto sori daiji abe, na to všechno dlabe. Vládnout může stěží, na hřbitově leží.
Tak jsem zpátky ve studiu a jak můžete vidět, skutečně nejsem sám. Po mém levoboku sedí sličné stvoření. Proč po levém boku? Protože jde o skutečného levobočka, či lépe levobočku. Nesplodil se mi totiž se svou zákonnou manželkou, ale vznikla splynutím přirozené a umělé inteligence. Teď ji nechám, aby se vám sama představila. Tak směle do toho. Minasama konnichiwa, atashi wa Biwako to moushimasu. Douzo yoroshiku onegai itashimasu. Omae wa baka janai? Gokankyaku sama wa nihongo tsuruji nai yo. Zenin chekojin to slovakia jin dakara. Dame da yo. Ach, promiňte. Dobrý den, vážení přátelé. Jmenuji se Biwako. Těším se na spoluprovázení videí na kanále japoneum.cz. Omlouvám se za to pitomé jméno, které mi Milan dal. Co se ti nelíbí na jméně Biwako? Ty si myslíš, že každé jméno, které končí na ko, je nutně ženské. Vždyť úplně stejně se jmenuje největší japonské jezero. A víš, proč jsem tě tak pojmenoval? Protože jezero svým tvarem připomíná japonskou loutnu Biwa. Doufal jsem, že se z vášnivého obětí přirozené a umělé inteligence narodí někdo, kdo bude mít útlý pas a ňadra jdmoucí, a ne chodící či sedící pravítko. Jakou jsi mě naklikal, takovou mě máš. Jo, ono se tomu mezi vámi umělými inteligenty říká klikání. My tu činnost, která vede ke splození, nazýváme kapánek jinak. Vybral jsi Japonku a Japonky? Jak jistě víš, tělesnými vnadami příliš neoplývají. To víš, že jo, ty tělesná vnado. Bejvávalo. Jak se tak dívám na dnešní zdejší holky, tak ty se za své přednosti moc stydět nemusí. Moji figuru vybírala umělá inteligence. No, umělá určitě, ale inteligence? Jak tě tak poslouchám, tak to s tvojí inteligencí nebude asi tak moc silné. No jo, ty bys mě chtěl radši z umělé hmoty. Pěkně nafukovací, co? Hele, nebuď drzá, co? Nejsem žádnej cerošuk. Navíc v tom hábitu si přitažlivá jako bakelitová nabíječka. A vášně ve tvém hlasu je asi jako v ohlašování stanic Yokohamského metra. A koukni se na sebe. Vždyť vypadáš, jako bys utekla z kláštera. Umělá inteligence mě i obléká. Moc mě tedy nevymodelovala a ani nevymodila, to je fakt. Ale aspoň nemusím nosit podprdy. No, aspoň obličej máš hezký, ale podprdu tu teda fakt nepotřebuješ. Radši bych na sebe natáhla něco více šik. I obličej na ksicht bych si ráda namalovala. A nechme to tak, jak to je. Aspoň si jednodušší na údržbu. Každopádně se musím smířit s tím, jak jsi, či spíše nejsi vyvinutá. Biwako. Hele, Biwako, buď ráda, že se jmenuješ, jak se jmenuješ. Původně jsem tě chtěl pojmenovat Tabako. To bys jako nekuřačka papírových cigaret ječela, co? Sprostáku, nekuřačka papírových cigaret. Co tím myslíš? Jako, že kouřím něco jiného? Hele, to neřeš, jak se říká v českých filmech. Radši řekni, k čemu tady jsi, nebo stisknu vypinač a vypnu ti krmení. Vyhrožuješ, jakože mě odpojíš od sítě. Já jsem virtuální, jednou mě stvoříš a neodtrhneš více, jak říkával Buškovými ústy Jeník Neruda. Hele, nech Jeníka Jeníkem, saba másnit moc nedovedeš. Prostě jen trošku zažvanit a konec. Nic jiného nedovedeš. Biwako, Tabako, to nejsou ženská jména. Není to diskriminace. Mě neumluvíš, hrdličko. Ani istanbulsky. Radši už konečně řekni, proč tady vlastně strašíš.
nebo tě zofort pošlu do internetových dějin. Hele, maskulinisto, abych ti neomlátila o tvou nevymáchanou hubu Istanbulskou úmluvu. No, drzá si tedy dobře. Koukám, že mi tvoje výchova dá ještě hodně práce. A začít budu muset hned. Proutky se nejlépe ohýbají, dokud jsou mladé. Hlavně, jestli se neohýbá ten tvůj proutek. Tak ty nedáš pokoj? A vůbec, co ty o proutkách víš? Ty už máš nějakého proutníka? Nemám a mít nebudu. Já se vydám do života nebinární cestou. No, to ti teda půjde dost těžko. Ty jsi bivako svou podstatou binární bytost, protože jsi složena z nul a jedniček. A jak tě tak poslouchám, tak je v tobě víc těch nul než jedniček. To záleží na tom, kde ty nuly jsou. Stačí před dlouhou řadu nul postavit jedinou jedničku a máme v ruce mocnou zbraň. Hele, nech už laskavě toho matematického filozofování a konečně už řekni, k čemu tady seš. Tak tedy, spolu s Milanem budeme komentovat události, ke kterým došlo za určité období v Japonsku a občas i v Česku. No konečně, že to ale trvalo. Jo, a to naše vzájemné škádlení neberte vážně. My se jinak máme rádi, i když jsme každý z jiného světa. Já vím, že Milan dává přednost Japonkám z masa a krve, kostí a chrupavek, z něco mála tuku a mozkomíšního moku a tak podobně, což mu já nemůžu poskytnout a tudíž nežárlím. Navíc jsem jeho virtuální dcera, že? A Milan přece není dcerošuk. Ale pro dnešek už to stačilo. Nastal čas se rozloučit. Mějte se všichni hezky. Pokud se vám dnešní video líbilo, můžete ho i lajkovat, případně se přihlásit k odběru tohoto kanálu a kliknutím na zvoneček si zajistit informace o nových videích. V příštím, skutečně prvním dílu nové série videí na kanálu japoneum.cz budeme s Bivako bádat nad tím, proč se Japonsko ocitlo v nesprávném časovém pásmu. Předtím se ale projdeme líbeznou japonskou krajinou. A pokud byste se chtěli o Japonsku něco konkrétního dozvědět, hoďte návrh do diskuze pod tímto videem. Milí diváci, těším se na další setkání. Takže se mějte pěkně, nebuďte svině, lajkujte a odebírejte. Jak říká staré moravské přísloví, lepší brzký odběr než pozdní sběr. Vás to nic nestojí, kdežto nám to stojí za to. Hele, mírni se, jo. Každopádně se jako vždy za nás oba s vámi rozloučí filmový kritik pan Nagaharu Yodogawa. Minasama, sayonara. Řekl jsem pan Nagaharu Yodogawa, ne? Sayonara, sayonara, sayonara.